Máme podzim roku 2018 a jedinečná pěvecká soutěž Beskydský Slavík je opět tady. I letos budeme soutěžit o skvělé ceny, takže je o co hrát. Novinkami letos budeme například my dva, Nelly Suchomelová a Marek Slavík. Dalším nováčkem bude porotce Ondra Dokoupil, který doplní stálice, jako je Kristýna Krajčová a Lucka Stachovcová. Další novinkou je, že Beskydský Slavík se rozšířil tentokrát do Ostravy. Jinak zůstává vše při starém. Naši soutěžící, aby postoupili do užšího výběru, si budou muset od naší poroty vyslechnout alespoň dvakrát ano. Všechno důležité jsme vám právě řekli a myslím, že může začít první díl soutěže Beskydský Slavík. Tady už se všechno chystá, už se všechno vaří. Naše porota už má připravené své papíry, tušky a ten nejlepší sluch. Tak oficiálně první účinkující Beskydského Slavíka. Tak jo, takže postav se na značku, poprosím tě celé jméno a kolik ti je let? Adela Vrzeci Onkova s dvojitým V. Odkud ses dozvěděla o téhle soutěži? Od kamarádky, ona chtěla, abych tady šla s ní, jako jsem šla. Aha, a ona je teda taky, jo, tady, tvoje kamarádka, super. Dobře. Tak jo, co jsi pro nás připravila za písničku? Say you want let go. Dobře, tak jo, tak pojďme na to. I met you in the dark, you led me up, you made me feel as though I was enough. We danced the night away, we drank so much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over the shoulder. For a minute I was come sober. I pulled you closer to my chest. And you asked me to stay over. I said I already told ya. I think that you should get some rest. Stačí, děkujem. Tak, za mě. Trošku máš možná trému, že? Trošku. To tam bylo slyšet, ale zase ne až tak, aby to ovládlo úplně tvůj hlas. A mně se tam líbilo i ve tvém projevu ty falzety. Ty jsi tam měla pěkné. Takové, až to bylo trošičku nádech, trošku do takového country, trošku, a to se mi líbilo. Čistě jsi byla, tam jenom trošku bylo vidět, že máš tu trému, že trošinku ti to na tom hlase jako... Tak jsme rádi, že jsi přišla právě k nám. Nicméně mi se to líbilo, jakož to první soutěžící, který to má nejtěžší, tak za mě jo, pěkné vystoupení. Ondro? No za mě, já si myslím, že jakože na to, že jsi nikdy před nikým nespívala, to bylo super. Každopádně, musíš se naučit zpívat před lidma, zpívej před lidma, nestyď se zpívat před lidma, odhoď prostě tu trému, buď úplně v pohodě, zpívej víc na hlas, zdá se mi, že zpíváš potichu, jinak souhlasím asi s Kristýnou a za mě dobrý. Takže počkej ještě, takže za mě ano. Za mě teda taky ano. Taky, určitě, děkuji. Jaké to bylo? Ježiš, já nevím, začátku. Je to těžké začínat jako první soutěžící, ale porotě se zlíbila, tak moc gratulujem. Děkuju. Už se někdo takhle zpívala? Oni se zeptají na všechno. Jo? Připravená? Tak super. Tak hodně štěstí. Takže my tě tu vítáme. Já bych se tě ze začátku teda pro začátek zeptal, jak se jmenuješ, odkud jsi přišla? Jmenuji se Tereza Opilová, jsem z Frýdku Místku. Aha. Co jsi to k nám přinesla za nástroj? Ukulele. Výborně. Co by nám zahraješ za písničku? Jmenuje se Kiale Dua od skupiny Kids United. A ještě se tě zeptám na jednu věc, jak ses dozvěděla o této soutěži? No, mamka si četla noviny a viděla to v novinách. A mamka je tady s tebou taky? Ne, bohužel ne. Dobře.
Jo, už to vím, Opilová. Tereska. Jo, tak je to tvoje. On m'avait dit de boire pas trop de questions. Tu sais, petite, c'est la vie qui te répond. À quoi ça sert de vouloir-tu savoir? Regarde en l'air, vois ce que tu peux voir. On m'avait dit, faut écouter son père. Le mien y a dit, quand il s'est fait la paix. Maman m'a dit, t'es trop petit pour comprendre. Super! Super, tleskám. Můžu začít teda? Jo, začni. Děkuji. Za mě super. Líbí se mi to. Učíš se francouzsky? Jo, ale teď ještě španělsky. To jo. Takže španělsky, francouzsky anglicky. A anglicky. Mm-hmm. Aha. Na 13 roku dobrý, hodně dobrý. Na 13 roku podle mě hodně dobrý a to je za mě asi jako všechno. Za mě super, fakt moc dobře ti to zpívá na to, že máš 13 let, tak si fakt skvělá. Mm-hmm. Tak já jenom, jestli můžu už v krátkosti, protože to bylo vyčerpávající. Myslím, že se z toho opravdu nebála, jako fakt, myslím si, že v tom byla jistá, v tom projevu. Ve výškách si skvěle intonovala a jsem ráda, že z nás tady obohatila i o francouzskou písničku, to je opravdu skvělé. Tak děkujeme moc krát a já myslím, že... Jednoznačně můžeme říct. Ano. Ano. Děkuju. Taky děkujem. Jo, tož já jsem si pro vás připravila takovou lidovku. Takovou lidovku. Tak pojď. Tak. Malíčka sů, husí pásů, teď to zase nevím a se třásu, tancovala bych já, až se třásu. Hej! A kroj máš, děvčico? Schovaný ve skříní strecu. Připravena? Natěšena? Tak prosím. Ještě jednou teda ahoj, nebo dobrý den. Dobrý den. Tě vítáme. Jak se jmenuješ? Já se jmenuji Eliška Válková. Eliška Válková. Odkud jsi přišla? Ze Sobišovic. Ze Sobišovic. A budeš zpívat? Od Adele, I Fun Boy. Juchu. Super. Výborně. Tak to se těšíme. Děkuju. Tak můžeš začít. I thought I told you he'd be home soon. Couldn't help myself, you're too good to be true. I fall short each time, every time he ain't here. You and your charm creep closer, closer than near. Like a fool for fire, I fall with my pride. No, like a bomb before explosion, taken by your call. You're the wise one, the skies from greed. Za mě super, Eliška rovná se Adele, já k tomu nemám co víc říct, mně se to líbilo. Chceš ty? A za mě nemám co víc k tomu říct, jo, tečka. Já tu mám taky napsáno, malá Adele. Jsi sympatická, umíš zpívat úplně s přehledem, to je nádhera, jako hlas, jako zvon. Já normálně fakt zůstávám v úžasu. Ano, taky. Já mám, dívej. No fakt, fakt. Moc si děkujem, já rozhodně souhlasím, aby postoupila Eliška postoupila. Já děkuju. Takže? Souhlas. Ano. Ano, ano, přikrát, ano. Děkujeme. Zdravím. Takže ahoj, jak se jmenuješ, odkud jsi? Jsem Patrik Vašek a jsem ze Zubří. Odkud? Ze Zubří. Jo, to je u Valmezu. Už vím. Rozumím, jsem dobře, Patrik? Patrik Vašek. Co nám zaspíváš, nebo? Budu zpívat Feeling Good od Michaela Bubleho. No, tak to jsem zvědavý, tak pojď. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky,
You know I feel breeze drifting on by. You know I feel it's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. My bychom tě asi ukončili. Nějakou jinou píseň máš ještě připravenou? Tak dej kousiček ještě. Would you dance if I ask you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touch your lips? Would you laugh? Please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. You can take my breath away. Dobrý, hele, za mě, já si myslím, že měl by si to hodně vypilovat. Ta druhá písnička byla mnohem lepší, podle mě. No, to si jo, myslím, to se shodneme. Shodneme určitě. Jo, trošku vypilovat vejšky, ale jinak si myslím, že to má nějaký potenciál. Chceš to? Můžu. Taky bych souhlasila, jak to řekl to poslední. Má to potenciál, ale chybí tomu ještě takový nějaký šmrnc. Nějaký grády, přesně tak. Možná tím, že chybí ta hudba, možná by to zase bylo o něčem jiném. Nebo písničkou. Taky souhlasím s tím, že ta druhá píseň tím mnohem lépe sedla. Nevím, byla zase úplně jinde položena, že jo, v té výšce. Takže i když tam potom zase byly tam určité problémy s intonací, to ty sám asi víš. A já nevím. Tak jako jsem taková v rozpacích. To ano. Za mě, já bych tě do toho užšího výběru poslala. Jako, za mě jo. Jsem jako na vážkách, ale dala bych ti tu šanci. Tak do toho užšího výběru. Dobře, souhlasím. Ty, Ondřej, teda? Tak máš poslední slovo. Máš dvakrát ano, do užšího výběru postupuješ. Tak nashledanou. Takže já vás poprosím o jméno a kolik vám je let a odkud jste za námi přijela? Jmenuji se Eliška Gajdová, jsem z Frýdku Místku a je mi 15 let. A jakou písničku jste si připravila, nebo jsi připravila? When We Were Young od Adele. Aha, takže dneska máme další Adele. Dobře, a ještě mi řekni jenom, odkud se dozvěděla o naší soutěži, nebo kdo ti přihlásil, nebo sama se přihlásila? No, přihlásila jsem se sama a vlastně moje sestra tady před 6 lety soutěžila. Dobře, tak jo, tak pojď. Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'cause it feel like home, you like a dream come true. But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. Já si myslím, že hloubky by si měla prostě pořádně doplnit, protože nejseš si v ní jistá vůbec, podle mě. Myslím si, že celkově by si měla zvolit jiný typ písniček. Já věřím, že se ti to určitě líbí, ale podle mě se ti to ani nespívá dobře, nebo nevím.
Mám z toho taky takový trošku pocit, já tady mám právě napsané, že tím, jak ty máš tenký ten hlas, tak vlastně ty hloubky se ti špatně zpívají, jakože jsi tam i jako intonačně, trošku ti to tam jako neladí. Takže za mě teda ne, ale myslím si, že máš na to, něco tam je, ale je třeba to pořádně jakože rozvíjet. Mm-hmm. Takže za mě ne. Já si myslím, že s trochou tréninku by to příští rok mohlo být ano, ale teď je to za mě teda taky ne. Taky musím uznat, jak jsem říkala na začátku. Dobře. Jo? Tak jo, ale děkujeme. Děkujeme. Tak ať se ti daří. Děkujem. Ahoj. Ahoj. Tak jaké jsou pocity? Jaké to bylo před porotou? Já jsem velkou traumu, ale říkali, že to mám zkusit příští rok, tak uvidíme. Super, a proč zrovna Adele? Proč ten pošpadl pěst na mám ráda, jakože i ta písnička se mi zpívá dobře, takže jsem si to vybrala. Super, tak budeme držet palce do příští roku. Děkuju. Ní mě neposlouchaj, vedeme vám dalšího soutěžícího. Ano. Tak pojďte. Ahoj, dobrý den. Tak a my tě poprosíme o tvé jméno celé, kolik ti je let a odkud jsi za námi přijela? Já se jmenuji Eva Kozjerková. Jsem z Frýdku Místku a je mi 19 let. 20. 20. Dobře. A co nám zaspíváš? Zaspívám svoji písničku. Svoji písničku, dobře. Put on my sunglasses on, try to hide the darkness in my eyes. And made a step, took a walk, sun was shining, but I still felt cold and alone. Am I gonna miss the short days we spent together? And making me believe in you, I always do. Maybe in another life they would give us a little more time. Máš slabonký hlas, takový slabší hlas. A za mě by to chtělo více otevřít ten hlas. Že jak by ti tam něco drželo dole a jestli za to nešlo to? Téma, možná, co? Mně se nezdáš být vůbec nervózní. Jakože trochu jo, ale já vím, že mám takový hlas. Jako já se snažím na tom pracovat, jako já to vím, ale... Tak to je teďka. Takže. Takže já tady a ta tvoje věc, klobouk dolů, ještě jenom nám řekni, o čem ta písnička byla. Je to o člověku, se kterým vlastně jsem byla a myslela jsem si, že já budu ta první, kdo odejde, ale nakonec to byl on. Takže. Hustý. Verdikt, já bych ještě dodala, mně se strašně líbí, jakoby tvůj hlas, jakoby je to příjemné na poslech. Takové, já nevím, jak ale to... Ale nevím, jestli to bude stačit. Ano, jestli to bude stačit, to je to. Nože? Já nevím. Jednou nevím. Já jsem v koncích. Jednou je v koncích, za mě ne. Za tebe ne. Za mě asi ne. Možná bych... Přijď příští rok. Přijď. Jest tady budu. A kdy... Takže za mě ne, ale fandíme ti, jak říkám, falešná si nebyla, ale... Ty víš, kde ty mezery jsou a rádi tě tady příští rok uvidíme. Tak jo, tak ať se daří. Tak děkujem. Skládej dál. Tak já tě poprosím celé jméno, odkud jsi přišel, kolik tě je let, jak jsi dozvěděl o této soutěži. Proč jsi nevybral černou kytaru? Ne, takže jméno. Jmenuji se Daniel Marek, pocházím z Frýdku Místku, ale momentálně bydlím v Příboře. Je mi 17 let. Studuju na střední škole obor informační technologie a černou kytaru jsem si nevybral, protože tam na ní mám tak trošku nálepku, která se asi nehodí zrovna tady. Jako není nějak vulgární, ale je to název kapely, která asi nějak v České republice není zrovna uznávána, takže... Aha, dobře, tak... Mě by hrozně zajímalo, jaké. Ale nebudeme ty podrobnosti. Nás by zajímalo, jakou jsi připravil písničku pro nás. Vlastní tvorbu. Vlastní tvorbu? Neblázni. Jo, super, tak pojď na to. Mm.
Potkal jsem tě v sadu u vysokého dubu. Otázku si kladu, proč skleslou měla si bradu. Tvé oči zářící a tvé pohledy věřící. Věřící na lásku, tak zahoď prosím svou masku. A ty můžeš být i mou láskou, můžeš být i mou kráskou, ale dokáž, že máš na to žít, ale dokáž, že se mnou chceš být. Můžeš být i mou láskou, můžeš být i mou kráskou, ale dokáž, že máš na to žít, ale dokáž, že se mnou chceš být, tak buď prosím svá. No, já musím říct, já jsem se úplně rozplývala. To bylo... Neříkej! Ale to ta první písnička nebyla adresovaná pro tebe. Vzala jako... domů, chceš říct? Vzala domů, tam bych si ho posadila. A nechala ho od rána do večera zpívat, protože já jsem měla tak dobrou i náladu, jako fakt... Jo, to jo. Jo, dobře. Jo, já teď? Ty taky. No jo, jenže pak bys viděla jeho černou kytaru a bylo by ponáleně. Aha, no, dobrý. No jinak klobouk dolů za vlastní tvorbu, to je jako něco neskutečného. Mám pocit, že ve výškách ti to méně sedělo, jak v tě, že jsi tam trošku více nejistý. A možná bych, co bych ti poradila, možná trochu hlasitěji, nebo nevím, jestli to je tím, že teďka nespíváš jako sice do mikrofonu, ale není to jakoby nazvučeno, nebo jak to toto. Takže možná více hlasitěji, možná tomu trošku přidat, tak bych asi řekla. Zakončíš? Verdikt. Verdikt za mě... Ano. Já musím říct, že taky. Určitě. A já musím říct, že ne. Takže, ale máš dvakrát ano, tím pádem postupuješ do užšího výběru. Tak, my tě tady vítáme. Nás by zajímalo, odkud jsi přišla? Tak já jsem odtud z Frýdku. Z Frýdku. A jak se jmenuješ, abychom Jana si... Jana Pospíšilová. Jana Pospíšilová. Tak, jenom nám v krátkosti teda řekni, o čem budeš, nebo spíš co budeš zpívat, jakou písničku? Tak já budu zpívat písničku i Try to Go Blind, je to taková zamilovaná písnička. Mhm, dobře. Tak já myslím, že už bychom jí mohli předat slovo. Something told me it was over when I saw you and her talking. Something deep down when my soul said a cry, girl, when I saw you and that girl walking out. Ooh, I would rather go blind, boy, when they say you walk away from me, child. So you see, I love you so much that I don't do what you leave me, baby. Most of all, I just don't want to be free. I was just into your thinking of your kiss and your embrace, yeah. Takže já mám tady, že máš strašně pěkné hloubky. Pěkně intonuješ jako v hlubokých tónech, což je docela těžké, protože vlastně to jde přes ten hrudní rejstřík, což je těžké uhlídat, aby to tam někde prostě nesjelo do nějakých jiných tónů. Máš pěkné temné zabarvení a co se mi u tebe líbí, že cítím v tom tvém zpívání emoce, které dáváš vlastně najevo tou dynamikou, že jdeš někdy potiši, někdy tam vypálíš a to je právě super, protože kdyby to vlastně bylo pořád třeba v jedné línii na hlas, tak ono by to možná po chvíli byla nuda. Jdeš to tím, že vlastně je to jako potiši a potom to někde vygraduje nahoru a pak se to zase vrátí, potom tam dáš právě zase ten falzet. Mně se to moc líbilo. Máš zajímavou barvu hlasu. Na 14 let zvládnout, jak říkám, ty hloubky, jo, klobouk dolů. Pěkné, za mě super. Takže gratulujeme ti, postupuješ.
A děkujeme moc, děkujeme, že jsi přišla. Takže dobrý den, jak se jmenujete, odkud jste k nám přišla? Dobrý den, já jsem Adéla Kolesová, je mi 18 let a přišla jsem z Frýdlantu. Z Frýdlantu. Super. Jak jste se dozvěděla o tyhle soutěži? Já jsem kdysi dávno, myslím, že to byl první ročník dokonce, jsem se zúčastnila castingu. Mhm. A velký bratr na internetu asi ví, jako, že se zajímám o muziku, takže mi na Instagramu vyskočila jako reklama. Mm-hmm. A tak jsem si řekla, že do toho půjdu znova. Myslím si, že dáváme co, tímko. Ještě, co nám budeš zpívat? Já zaspívám od Franka Sinatry Fly Me to the Moon. Mm-hmm. Fakt? Tak jo. Fly me to the moon, let me play among the stars, let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Zkusíte nám zaspívat ještě něco jiného? Rádi píšem na cizí zeď a další jed plodí další jed. A to, že každý může mít svůj hlas, neznamená, že musíš soudit nás. Rádi píšem na cizí zeď a další jed plodí další jed. A to, a že já říkám ano, ano. Jo, jo. Já bych ti super tu šanci do toho užšího výběru, ale fakt, prosím tě, žádný syna, jako já, to jsou uznávaní zpěváci, klobouk dolů, ať jsi, pane bože, mladá holka prostě. Jo, je ti to třeba blízké, ale víš, jako pro ty lidi to třeba, kteří, to je totiž těžká muzika na poslouchání svým způsobem a může to pro někoho působit nudně. Byť nějak ten hlas tam máš prostě, jo, ale fakt jináčí výběr písničky. Ale tak tedy verdikt, že postupuješ do užšího výběru. Tak jo. Tak super, super, gratulujem. Děkuju. Jaké to bylo? Já jsem hrozně nervózní, ještě teď jako úplně klepák, ale jo. Jsou přísní? Jo. Ale myslím, že to k tomu patří, že je to důležité. A byli spravedliví? Myslím, že jo. Jo, tak super. Mm-hmm. Tak gratulujeme ještě jednou. Děkuju. Co se ti na dnešním dni líbilo nejvíc? Mně se líbilo, že spoustu zpěváků si připravili písničky i v jiném jazyce, než je angličtina. Mm-hmm. Takže jsme tady slyšeli třeba francouzštinu, italštinu a bylo to velice takové zpříjemnění toho dnešního castingu. A máš po dnešním dni nějakého favorita? Mám. A prozradíš nám to? Ne. Tak teda děkujem. Taky díky. Jak jsi spokojená s výkony našich dnešních soutěžících? Já velmi. Mám pocit, že k nám dorazilo obrovská spousta talentovaných soutěžících. Mám svého favorita, avšak jeho jméno neprozradím. Ondro, myslíš si, že jako porota jste byli přísní? Nemyslím si, že jako porota jsme byli přísní. Myslím si, že jsme byli objektivní. A myslím si, že názory poroty jako celku byly smysluplné. Upřednostňuješ soutěžící, kteří využívají při svém představení nějaký hudební nástroj? Určitě, určitě to pro mě lepší. Borec s kytarou, ten byl docela dobrý, ale nejvíc, co musím říct, slečna, co měla ukulele, tak to bylo podle mě nejlepší vystoupení, ještě k tomu zpívala francouzsky, takže úplně super. A za mě tohle to je jednoznačně můj dnešní hlavní favorit. Výborně. Děkujem. Nemáte zač. Casting Beskydského Slavíka u nás ve Frýdku Místku v Karbonu je za námi, že Neli? Ano, je to tak, Marku. Všichni naši soutěžící ze sebe vydali naprosté maximum. Bylo to skvělé, porota se bavila, soutěžící byli sice trošku nervózní, ale všichni to zvládli, ne všichni sice postoupili, ale myslím si, že máme soutěžící, kteří jsou opravdu skvělí pro finále, kteří jsou opravdu dobrý. A můžeme se těšit jenom na další týden, na další várku z nich? Ano, a to bude Ostrava.